sem dám a já mám strašně rád dávky, takže bych vám strašně chtěl ukázat, k čemu jsou vlastně dobré. A to téma je trošičku technicko-grafické, doufám, že se vám to bude líbit, kdyby náhodou se to někomu nelíbilo, tak máte smůlu. Takže k čemu jsou dobré dávky? Dávky jsou super, když vám třeba dojdou peníze. Stát se postará, výborná věc. Nebo když třeba potřebujete zvýšit účinnost. Super. No a nebo když třeba už nemáte místa na ploše. Takže ještě než se dostaneme k dávkám, tak se podíváme na obrázky. Když budete chtít upravit obrázky, tak 10 obrázků si upravíte sám. 100 obrázků dáte nějakému stažistovi nebo sekretářce, to je pořád ještě v pohodě. A když máte 10 tisíc, tak už si to musíte nějakým způsobem dobře naplánovat a to workflow si musíte dobře rozvrhnout tak, abyste nad tím nestrávili třeba rok, jo? Což si asi nikdo nemůžete dovolit. Takže moje workflow vypadá zhruba nějak takhle. Nemusí to být úplně přesně podle těch čísel, jak jsem to očísloval, nicméně určitě bych začal jedničkou a končil bych šestkou. Protože jakmile si provedete třeba ořez v optimalizovaných obrázcích, tak můžete začít znova. Takže tady u té automatizace těch obrázků musíte fakt přemýšlet hodně dopředu, protože jakmile některou část jako pokazíte, tak začínáte znova a u opravdu 10 000 obrázků to není sranda to dělat znova. Takže přemýšlejte vůbec na začátku, než se do toho pustíte, tak prostě přemýšlejte. Já to vezmu postupně, takže to tady nebudu číst. Sjednocení formátu. Velmi často se mi stává, že mi prostě klienti nasypají, přinesou mi DVDčko a na tom je všechno. BMPčka, GIFy, PNGčka, AIčka, PSDčka, PDFka, super. Paráda, dejte mi to na web, je to super. Jenže to začít s tím. Takže první věc vůbec, než se do něčeho pustíme, tak to musíme dostat na nějaký rozumný formát. Většinou na nějaký JPEG nebo na nějaké PNGčko, asi, pravděpodobně. Existuje mrtě programů, které prostě tohle to umí, je spousta malých programů, velkých programů, každý umí něco jiného. Já tady zmíním pár takových těch základních programů, které já jsem používal nebo vím, že jsou na to dobré. Photoshop přeskočíme, ten si nechám nakonec. Zoner Photo Studio je výborný na tyhle věci, protože umí spoustu věcí, ukážu vám zase úplně nakonec, protože tenhle jako stojí za zmínku. Fireworks to měl docela slušně vymyšlené, bohužel Fireworks jakoby skončil, ale pořád ještě se to dá se to používat. Případně nějaký Irfan nebo cokoliv. Jako těch programů je strašná spousta, jsou freewareové, je to super. Největší nevýhoda všech těchto programů je, že si neporadí třeba s AIčkem. Častokrát si neporadí s PDFkem, neporadí si s VMFkem a tak dále. Jako, prostě si neporadí. Photoshop doporučuji z toho důvodu, že ten si poradí téměř se vším. Zvláště teda s AIčkama, s PDFkama, s PSDčkama, protože to jsou všechno Adobe používané formáty. Takže je umí úplně krásně zpracovat. Takže sjednotíte si obrázky na formát, jak jsem říkal, JPEGy nebo PNGčka, standardní. Grafické úpravy. Ještě než se pustíte do dalších věcí, je třeba s těma obrázkama většinou něco udělat. Jo? Když vám donese stolař krásné fotky kuchyní, které jsou všechny tmavé, nebude to vypadat dobře. Takže ještě předtím, než se pustíte zase do těch dalších věcí, zkuste to upravit. Tady musíte najít, řekněme, jakoby, protože už zase se bavíme o tisících obrázcích, tak musíte trošku přemýšlet. Nemůžete to přesvětlit, příliš to usvětlit a tak dále. Je jenom na vás, co použijete. Upravují se křivky, většinou jas kontrast, trošku se to rozjasní, aby to trošku dobře vypadalo, to záleží na vás. Já ještě řeknu jako jednu věc, pokud máte hodně dobrého grafika, nebo grafika, kterého to trošku zajímá, tak k tomu se vy vůbec nemusíte dostat. Jo, jako pokud máte takovou grafiku, jak si ho hýčkejte, pokud vám dodá 10 000 obrázků správně naformátovaných, správně velikostně optimalizovaných, tak je to super. Ale já asi nikoho takového neznám. Jo, takže radši si to naučte sami, bude se vám to hodit. Grafické úpravy. Právě proto využijeme výborně ty dávky v tom Adobe Photoshopu, těm se budeme věnovat za chvíli. Případně zase spoustu věcí umí ten Zoner, Fireworks, Irfan, cokoliv, jakoby, jo, takové ty základní úpravy, jas, kontrast, nějaké křivky, to umí snad úplně všechno, takže cokoliv. Ořez. Většinou ty obrázky jsou zase v takové surové formě, jo, je třeba je nějak ořezat, upravit je, ještě ne upravit na formát, ale ořezat je na nějaké formáty, které potřebujeme. Tady to je asi největší problém, tady celého toho workflow, celé té prostě automatizace, protože nedá se aplikovat ten ořez na všechny fotky. Můžete dát upravit jas a kontrast, když to nepřeženete, tak je to OK. Určitě existují věci i skripty, které to umí nějakým způsobem nasimulovat. Říkáme tomu nasimulovat pořád. Jo? Já si myslím, že prostě tady v tuto chvíli lidské oko nejde ničím nahradit. Jo, tady bavíme se třeba i o nějakém art direction prostě obrázku, kdy nechcete uříznout asi amerického prezidenta, ale uříznete radši toho poručíka úplně na boku. Jo? Takže tady opravdu si dejte pozor. Já to většinou dělám tak, že najdu nějaký vhodný ořez. Zprava, zleva, ze středu, podle toho, jak vidím tu hromadu těch fotek. Pustím to dávku automaticky, ať se mi to všechno udělá, a pak se na to podívám a ty problematické obrázky, které se mi nelíbí, už upravím ručně. A proto tady říkám ručně. Tohle jako, pokud máte dobrého grafika, opět říkám, tak by vám ty vyřezy měl dodat, protože on sám by měl vědět, co by tam mělo být. Vy většinou, jako předpokládám, že tady jsou většinou kodéři nebo vývojáři, takže vás by nemělo zajímat, jakoby, že tam má být oko. Jo? Vy byste měli dostat to oko přímo, hotovo. Nicméně tady jako ten ořez je nutný většinou vždycky, ideálně ručně, automaticky pustit, pár těch obrázků si upravit. Úprava názvu. Zase, tady máte úplně krásný příklad, jak prostě ti lidi dodávají ty obrázky. Já nevím, jestli jste se s tím setkali, já myslím, že určitě jo. Jako moje kočička 5, 28 dní a nocí, jako prostě ti lidi to neřeší, že jo? Jako, ale my to řešit musíme. Protože když si představím, že bych tohle dával do kódu, tak jako já si nedovedu představit, co bych tam v tom dělal. Krom toho bych se v tom vůbec nevyznal. Nebo nedej bože, bych na to stavil nějakou PHP galerii, která by mi to generovala automaticky. Jako fakt ne. Jo. Takže výborná věc, co můžu doporučit, jsou programky, které se jmenuje Advanced Renamer, ten je takový pokročilejší, anebo Renamer, ten už je úplně jako starý, ale docela to ještě funguje. Takže bych doporučoval ten Advanced Renamer, kde si nastavíte, tady je to docela pěkně vidět, kde si nastavíte v podstatě nějakou masku, nebo co chcete. Jo? Já nevím, prostě tady si nastavíte ahoj, blá, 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 číslo, a pakhle vypadají takhle krásně ty obrázky. A zase, bavíme se pořád o třeba tisících obrázcích, pokud máte 10, tak ji přejmenujte to ručně, jako to nemá cenu. Ale při hodně obrázcích už tady to dost zabolí. Takže tyhle ty dva, pokud děláte v PHP, v dotnetu nebo něco, tak si na to můžete napsat funkci. Že? Jako to záleží úplně na vás. Přejmenování souboru je jednoduché. Tady bych se zastavil u toho PHP, nebo u těch, jestli to jsou preprocesory, taky asi jo. Klidně si napraste jakoukoliv funkci na celé tohle workflow. Neřešte vůbec nějakou optimalizaci, většinou to provádíte stejně na lokálu někde, u sebe, jo, prostě. Takže prostě praste to, pustíte to jednou, ale do produkčního prostředí to vůbec nepůjde, ten skript. Jo, ani ho tam nepouštějte. V případě, že tohle chcete dělat na serveru, tohle všechno můžete, ale v tuto chvíli to samozřejmě musíte jako hodně optimalizovat zase. Takže napleskejte tam ty funkce, pusťte to, jednoučelová záležitost, ahoj, klidně si to můžete napsat na projekt, jako tam není co, protože každý projekt je taky trošku jiný. Jeden klient vám třeba dodá jako ty obrázky už takhle seřazené, ahoj, tak proč je nevyužít, jo, zase, jako jo, ale zase to nejde využít univerzálně, tak si to upravíme nějakým skriptem. Změna rozměru. Tady už se dostáváme k tomu, co asi všichni řešíte. A řešíte to už třeba i u těch 10 obrázků, protože zase dneska je doba taková, že my potřebujeme nějaký základní obrázek, tady potřebujeme ho x2, x3, já nevím, kde bude ta doba pokračovat. Jo? Je možné, že se fakt dostaneme na něco takového úplně šíleného, jako, jo? Nebo já nevím, jestli budeme dělat vektory tady v tomhle, Bůh ví. Tak potřebujeme třeba nějaký thumbnail, jo? Ten stačí třeba x2, nějakou ikonku, slider, jeden, pořád se bavíme o jednom obrázku. A už tady v tuto chvíli mám 9 prostě verzí. Tohle se mi nechce dělat, prostě krát na 10 obrázcích. To už máme 90 operací, to fakt jako není dobrý. Takže tady už zase většinou z toho umí ty programy Zoner, Fireworks, Irfan, Photoshop, ukážeme si třeba dávku, fajn. Tady už bych klidně se nebál nasazení toho Gruntu nebo Gulpu, je úplně jedno, co nasadíte, třeba i v souvislosti s responsivníma obrázkama. Jsou dneska pěkné tasky, které tohle umí, takže abych tam dal prostě jeden ten obrázek nebo dva, pokud prostě chci zachovat nějaké poměry a nechat si to prostě tím Gulpem nebo tím Gruntem. Optimalizace. Myslím, že tohle je ta úplně nejdůležitější věc pro vás, pro všechny, a u toho bych se tady zastavil. Ptám se takhle. Řešíte optimalizaci obrázku? Teď myslím datovou velikost. Kdo to neřeší? Všichni to řeší. Tady existuje spousta programů a my jsme za ně všichni rádi. Můžete nasadit třeba zase. Je tady Grunt Contrib Image Min, který je docela dobrý. Mám ho odzkoušený, jsem s ním docela spokojený. Pokud se dá nastavit na nějaký watch task, že jo, prostě ten obrázek přikopíruju do rozložky images, tak on mi to umí automaticky optimalizovat a třeba už hodiny na FTP, jako proč ne, to je výborná věc. Tady bych potom přeskočil, tady některé věci asi důvěrně znáte, třeba PNG Gauntlet, jako JPEG Optim a tak dále, a tak dále. Tady zase, co se týče té automatizace, je potřeba běžné obrázky. My se tady bavíme o běžných obrázcích, běžných fotkách, řekněme, nebo něco, protože obrázky, které jsou v designu, s těma si musíte pohrát, ať chcete nebo nechcete. Tam to prostě nezautomatizujete. Tam si prostě zautomatizujete něco, ale stejně pokud máte prostě v pozadí nějakou pandu, která je prostě strašně velká, tak ji prostě přežeňte přes to tyny PNG, protože ten umí dělat skoro zázraky. Jo. Takže prostě automaticky pustit na 1000 obrázků, na ty věci, které jsou fakt hodně důležité, tak ty si s tím asi pohrejte, hýčkejte si je, jo, protože tam se to fakt jako vyplatí. Jo. Tady ty fotky, prostě tady těch nějakých plachetnic uvidí 10% lidí, jo, když to prostě tady ta fotka, že bude pozadí, uvidí 100% lidí, jo, nebo 90% lidí, takže tam už se hraje o bajty třeba i. Jinak samozřejmě zase opět Fireworks, nebo třeba Prepros, možná i koutky to umí, nevím, jestli umí optimalizovat obrázky. Jo, takže i na to se to dá použít, pokud ho používáte v workflow, super. Tady bych zmínil jednu takovou věc, kterou jsem narazil, nebo kterou používám nějakých pár měsíců, to je ImageOptim. A to je normálně, tady sice ukázka ve Windowsu, ale možná to existuje i pro Mac. Ten normálně prostě v příkazové řádce spouští JPEGTRAN a PNGOUT pomocí nějakého batového souboru, takže stačí kliknout pravým tlačítkem na složku. Když si to hodíte do registru, ukazuju Windowsy, tady asi mají všichni Macy, tak pravým tlačítkem stiskněte ImageOptim a ono se to postará. To je super, jako. To je jako výborná věc třeba, jako jo. Nicméně jako pořád to jsou kroky navíc, když si dobře nastavíte tady ty pluginy, máte vystaráno. Tady je právě ten tip, ten Zoner Photo Studio. Já používám, nebo já pracuji s obrázky fakt jako hodně let a zkoušel jsem už všechno možné prostě. Jo, a tady ten Zoner Photo Studio je výborný v tom, že on tady má prostě batch filter, který si prostě pustíte na hromadu souborů a tady si můžete nastavit, co chcete postupně. Jako funguje to v podstatě jako, tak jak si ho nastavíte, tak on vám to projede. Takže ne, můžeme začít prostě s změnou názvu, změnou rozměru, optimalizací, jo, je tady toho moc. Tenhle nástroj je pořád takový uživatelský, jako, jo? Takže moc mu jakoby nevěřte, optimalizaci mu určitě, nenechávejte ho určitě optimalizovat, protože většina těch programů, kterých jsem se bavil, tak zapomeňte na ten bod jako 6. Jako ta optimalizace, oni to dělají prostě té optimalizaci pro lidi, ne pro weby a ne pro prostě kodéry, my potřebujeme víc. Takže radši si zkuste třeba ten Grunt, nebo to projďte přes ten ImageOptim, přes cokoliv. Že pokud byste chtěli pracovat s hodně obrázky, třeba to je super, i třeba pro domácí fotky, byste měli hromadu fotek kočiček třeba, jako, tak klidně můžete. Jako. Já jsem měl kdysi placenou verzi nějakou starou, nějakou ještě Media Explorer 8, tuším, nebo 7, tu jsem používal doteď. A tady tenhle Zoner Photo Studio jsem stáhnul někde v nějakém giveaway akci, myslím, se mi zdá, takže a možná dokonce tady je i jako neplacená verze. Dejte si strašný pozor, protože mi se zdá, že nějaká ta neplacená verze tady zrovna ty batch filtry neměly. A tady jako já z toho používám jenom ty batch filtry, nic jiného. Já ten program jinak vůbec nepoužívám. Tak. To stačí, jako. Já jsem používal fakt nedávno nějakou prehistorickou verzi prostě a na tyhle operace je to super, jako. A hlavně, víte co, je to prostě uživatelsky přivětivé. Nemusíte si dělat žádné tasky, nemusíte nic řešit. Prostě tady naklikáte, blá, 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 rozjeď mi to. To je super. Na takové rychlé nebo nějaké melevy bíky, paráda. Tady bych dal pár věcí, na které jsem nějakým způsobem narazil za praxi a dejte si pozor na některé věci. Když budete se pouštět do dávkové konverze hromady souborů, udělejte si zálohu, vždycky. To prostě jako, jakmile si zmenšíte fotky, pak už nebude cesty zpět tady v tomhle počtu nikdy. Takže určitě si udělejte zálohu. Druhá věc. Pusťte si to na nějaké menší části vzorových dat, třeba 10, 20 obrázků, jenom abyste si ověřili, že to skutečně funguje. Jo, to prostě a dejte pozor, kam to optimalizujete, kam to ukládáte. Že jestli si přepíšete soubory, tak jste tam, kde jste byli na začátku a doufejte, že to máte skopírované. Jako. Takže první věc. Druhá věc, jako, já nevím, jestli to ještě někdo dneska vůbec používá, jako, jo, jsou takové hezké asi ty, ale samozřejmě pokud to prostě pustíte na to nějakou optimalizaci, tak většinou ty gify se ztratí. Prostě to je jako, jo, jako se ta animace, prostě nepoužívejte animované gify. Jo, nevím, jestli někdo používá ještě. Používáte někdo animované gify? Použil to, jo? Do mailu. Jo, jasně, jasně, dobře, ale to asi nebudeš jich 10 000 prostě takhle optimalizovat. Vektory. Tam je ta cesta taková, musíte našlapovat velmi zvolna, protože to, co vy většinou jakoby ani nevidíte, nějaký grafik vám pošle prostě 10-megové AIčko. Jako, jo. Jako nevíte, co v tom prostě může být. Takže pokud máte tu možnost, otevřete to v Illustratoru, nebo se prostě podívejte, nebo zase to zkontrolujte ručně, protože tady může vypadnout nějaký okraj. Tam je toho strašně prostě moc, protože v těch vektorech toho může být prostě hodně. Platí to i třeba pro SVGčka, ale většinou ty SVGčka bývají jednodušší než ty nějaké, hlavně prostě pro ty AIčka. Tam může být takový maras uvnitř, že si to radši si ty vektory převeďte ručně, anebo ideálně zase ten Photoshop, protože ten Photoshop tam je nejmenší riziko, že vám to pokazí. On vám to splaskne, ale nepokazí. Tiskové podklady. Stalo se mi jednou, že jsem měl na webu krásné velké fotografie s ořezovými cestami ve cmiku, paráda. Dívám se za měsíc a říkám si, kde jsou ty ořezové cesty. Já jsem to samozřejmě pustil na to optimalizaci a co udělá optimalizace? Vyhodí všecko. Přehodí to do RGBčka, zmenší to na 72 dpi, což jsem samozřejmě taky nechtěl, vyhodí to ořezové cesty, vyhodí to XIF informace, vyhodí to všechno, protože každý byte se počítá. Jenže tady to nepotřebujeme. Tady prostě čím kvalitnější ty data jsou a čím víc obsahujou, tím je to dobré. Takže když budete dělat pro nějakého výrobce, který tam má fotky, dejte pozor. Prostě nepřeoptimalizujte to. Nikdo se nechce dívat na kostičky. Jako. No a cože to bude mít 10 kg, ale bude to hnusné, to my nechceme. My chceme, aby to vypadá dobře. Takže pozor na tohle. Tolik asi k obrázkům. Jako tohle, co jsem ukazoval, by bylo možná na samostatnou přednášku někde jinde, protože těch možností je strašně moc, těch programů je strašně moc. Nicméně pokud by vás někoho něco zajímalo, tak mi normálně napište. Napište mi, nebo to můžeme prodiskutovat. Vyměníme si zkušenosti, já si velmi rád vyměním zkušenosti. Takže dávky. Zeptám se, kdo nepoužívá Photoshop? Jeden člověk. Kdo používá akce nebo dávky ve Photoshopu? To už je lepší, výborně, takže když tak mě opravte, kdyby se vám něco nelíbilo, dávky jsou opravdu super. V čem nebo jakým způsobem fungují dávky? Dávky jsou strašně, ale strašně jednoduché. Pokud je nepoužíváte, tak začněte. Dávka v podstatě funguje, nebo respektive, abyste mohli něco dávkově zpracovat, tak si nejprve v Photoshopu musíte nahrát akci. Tu akci si nahrajete, to je něco podobného jako makro, ale je to takové pro dost jako pro jednoduché uživatele, řekněme, takže to určitě zvládnou i lidi, kteří s Photoshopem moc nedělají. V paletce akce si udělejte třeba nějakou svoji složku. Jo, tady mám něco nebo podle klienta, to je jedno. A dejte si vlastně stejně jako novou vrstvu, tak si vytvořte novou akci. Od této chvíle, když si tady napíšete, samozřejmě určitě něco strašně užitečného, nebudete dělat akce na blbosti, tak když kliknete nahrávat, tak vám tady to kolečko prostě zčervená a v tuto chvíli rec klasicky nahráváte. Od této chvíle cokoliv uděláte v tom Photoshopu, tak se vám nahrává. Můžete si změnit barevný prostor, můžete si upravit křivky, můžete použít všechny ty fotografické filtry, které Photoshop nabízí, všechny ty fičurky, které tam má. Je to super. Jako Photoshop vám v tomhle jako nedává moc velké omezení. Nezapomeňte, že pořád nahráváte. Pak to stačí zastavit. Máte akci. Tu akci můžete kdykoliv teďka použít na kterýkoliv obrázek. Je to super, třeba dám tip superkodérům, jestli to nepoužívají. Určitě máte problém s grafiky, kteří vám to dodávají ve cmiku a 300 dpi. Už ne, ale kdyby náhodou, tak můžete si udělat prostě tu dávku tak šikovně, že všechny ty věci prostě si pořešíte. Nebo prostě víte, že máte grafika, který je levný, ale je to idiot. Takže prostě si uděláte dávku a je to fajn. Takže tyhle dávky, nebo tyhle akce, pořád se bavíme teďka o akcích, se omlouvám, mají tu výhodu právě, že jsou znovu použitelné, takže prostě můžete, otevřete si pak soubor, tady to už všechno máte hotové a pak si tu akci jako dáte play, takže si ji normálně si ji kdykoliv pustíte, jednorázově, bez problémů. Výhoda právě tady těch akcí je, že vy si ji jednou nadefinujete a pak si ji můžete spustit na 10 000 souborů, když už jsme u těch 10 000 souborů. Takže vy si vytvoříte tu akci tak, jak jsem vám to ukazoval, a pak normálně přes soubor automaticky dávku si kteroukoliv tu akci spustíte na nějakém zdroji. Takže si vyberete složku, kde máte těch 10 000 souborů, nastavíte si, co tady chcete, to je dobré si vyzkoušet. Proto jsem mluvil o tom, vyzkoušejte si to třeba na nějakých 10-15 souborech, protože tady se může spoustu věcí pokazit, takže tady si to určitě zkuste. No a pak zase nějaký cíl uložit, jinak to uložení se dá nastavit přímo do té akce. No a v tuto chvíli vy si to nastavíte, otestujete, pak se pohodlně usaďte, dejte si kafe, protože Photoshop pracuje. To je super, to je úplně nejlepší pohled, který znám. Když to opravdu pustíte na 1000 souborech, tak ten Photoshop si je zmenšuje, krásně dělá. No, vy vlastně vidíte to, co vy byste dělali ručně, tak on to dělá, protože on to dělá trošku jako tupě. On dělá prostě teď udělej tohle, teď udělej tohle, teď udělej tohle. Jo, on to nedělá nikdy na nějakém příkazovém řádku. On to prostě dělá tak, jak kdyby se to dělali ručně. To je ta jako nevýhoda, ale zároveň obrovská výhoda těch dávek. Proč ty dávky? Já už jsem něco říkal. Pokročilé možnosti úprav. Opravdu jakoby Photoshop nebo tady ta cesta neomezuje příliš uživatele. Co si tam dáte, to si tam dáte. Nestandardní operace, většina těch programů jednoduchých ty nestandardní operace nemá. Jako neúplně umí upravovat křivky. Já za kontrast umí snad všechny. Ale nějaké prostě, třeba vkopírovat něco někam, jakoby teď nemyslím vodoznak, ale vkopírovat normálně kus souboru do jiného souboru, ta dávka třeba umí, ale kdo ví, jestli to umí nějaké programy. Univerzální pomocník, opravdu, cokoliv si nastavíte, to prostě máte. A strašná a obrovská výhoda je, že na tu akci si můžete navěsit klávesovou zkrátku. Takže pokud děláte neustále některé věci dokola, třeba Photoshop nemá klávesovou zkrátku pro ořez. Nevím proč. Jo, já ji používám strašně moc. Tak jsem si udělal akci ořeš. A dal jsem si to na nějakou Ctrl F2 a teď mám Ctrl F2 svoji. Jestli to udělá zase ta dávka, jakoukoliv si dávku si takhle uděláte, tak ji můžete spustit prostě pomocí té klávesové zkratky. Perfektní záležitost. No a jak už jsem zmínil ten pohled, to si zkuste. Jenom si to zkuste prostě, to jako, je to velmi návykové. Já ještě tady zmíním, protože nejenom Photoshop má dávky, ale i Illustrator má dávky. Pracuje tady někdo s Illustratorem? Nebo jako aspoň tak jako občas ho pustí jednou za čas? Jo, moc ne, nicméně nevadí. Musí, že? Někteří, jako, takže tady v podstatě to funguje úplně stejně. Tady se to akorát, tuším, nedá spustit tou dávkou, ale můžete si nachystat zase tu akci. Jo? Třeba zrovna tady do SVGčka prostě, jo? Prostě grafik vám do ikonky v AIčku, no, jasně, že jo, proč by je exportoval SVGčka, co to je pro boha za formát. No, tak si to otevřete a jenom prostě klikáte a ono se vám to poukládá do SVGčka. Super, dobrý pomocník. Málo kdo ví, že dávky jsou i v Acrobatu. S PDF-kama asi občas musíme taky pracovat, třeba občas nějaké PDF-ko uploadovat. Tady se nebudu moc dlouho zdržovat, ale v podstatě průvodce akcí, vytvořit novou akci, jsou tu nějaké možnosti, můžete si to zase nastavit. Tady to už nefunguje jak ve Photoshopu a v Illustratoru, tady vám jenom dají předvolené možnosti a co tam je, to použijte, když ne, tak ne. To použijete možná jednou za rok, možná vůbec, ale jako vyplatí se zmínit, nebo je dobré zmínit. Tak, na co si dejte pozor. Ty dávky, pokud je takhle stavíte, stavíte je co nejuniverzálněji, protože se může stát, že ten Photoshop je opravdu tupě zpracovává. Jo? On to neřeší, on prostě řeší A, B, C, D, E, F, G. A když prostě B je špatně, tak se zase zastaví, jako vytuhne, respektive on zařve. On zařve prostě, není dostupná vrstva kopie vrstvy 5, kterou chci zrovna kopírovat. Proto je dobré se prostě dívat po očku, někdy to stačí jenom odentrovat, je to OK. Někdy je třeba přerušit tu dávku, pustit to znova, proto je právě třeba dobré jako si ty formáty, nebo pokud si sjednocujete ten formát, tak si třeba vemte vektory zvlášť, PNGčka zvlášť a projekte, ať tady máte co nejméně problémů. Takže co nejuniverzálněji dávky. Pozor na ukládání. Photoshop to má zase tak nějak divně zvláštně vyřešeno. A proto je lepší nedávat ukládat nebo uložit jako přímo do té dávky, ale až pak vlastně, když jsem vlastně tady ukazoval to dávkové spuštění. Jo, to znamená tady. Lépe tady, než přímo do té dávky, protože on pak přepisuje soubory a dělá věci, které nechceme, aby dělal. No a tady na to pozor, pokud se bavíme o nějakých prostě 10 000 obrázcích a fakt tam dáváte 10 megapixelové fotky, nevím, jak je to na Macu, já mám strašně moc paměti a i tak to Photoshop dokáže vyžrat. Prostě Photoshop je žrout. Takže dejte si na to pozor. Případně zase dá se to rozdělit do nějakých menších celků. 10 000 souborů pusté na 10x. No. Je to lepší, než to dělat ručně. Tak. Tohle bylo asi k těm obrázkům a k těm dávkám. A teď se zkusme podívat na nějaký praktický příklad použití gruntu, které tady Tomáš prostě začal. Takže zeptám se, kdo generuje sprite pomocí gruntu, gulpu nebo něčeho jiného? To bych čekal, že vás je víc. Dělá to pro boha někdo ještě ručně? To jsem se lék, jako, jo, protože to jako, jo, takže ukážu vám, nebo respektive v gruntu je to strašně jednoduché. Pokud se prokoušete tím spuštěním toho gruntu a tou instalací, což jako za začátku, když jsem se na to díval, tak jsem si říkal, že si se mi dělají asi srandu, ale pak jsem to teda nějak zlomil a zjistil jsem, že to je super a že se s tím dá úplně krásně, protože ta nevýhoda, jako co oni říkají, jako že grunt je v podstatě skládačka, jakoby, a grunt se v Gulpu, že se píše JavaScript a v gruntu, že se konfiguruje. Mě to třeba strašně vyhovuje. Právě naopak, ta konfigurace, protože prostě já mám předvolené možnosti, já si je nastavím a prostě to, co mi dá autor, tak prostě tam jdu. Jo? Ne, nedává mi to nějak možnost, ale to nevadí. Takže ještě předtím, než vlastně se pustíme do toho generování, tak si samozřejmě musíte připravit obrázky. Jo? Tam je to asi úplně jasné, jednoduché. Dobře si je pojmenujte, to je strašně důležité. Pokud si je tady špatně pojmenujete, tak se vám s tím bude strašně blbě pracovat. Takže tady si je strašně dobře pojmenujte. V nějaké složce si je uložte. Potom, já používám teda grunt-spritesmith. Spritesmith, už to říkám dobře. Je trošku problém to rozchodit. Jo? Nebo respektive je dobré číst tu dokumentaci, než to rozchodíte, protože máte na počítači tohle a nemáte tohle. Prostě podívejte se na to prvotní nastavení do té dokumentace. Jak už to jednou rozchodíte, jak už to funguje. Ta nastavení je naprosto jednoduché. Jo, Tomáš to tady v podstatě ukázal, nějakou složku prostě SRC. Tady je ten výsledný obrázek a tady, to jsou velmi důležité věci, tak to je právě jakoby formát. Jo. Je úplně jedno, jestli používáte stylus, les, sas. Je to fakt jako jedno. Akorát si tu nastavte to správně, co používáte. Dobré, pokud tam chcete mít nějakou rezervu, já bych asi to doporučoval, tak si tam dejte nějaký padding, ať máte mezi těma obrázkama prostě nějaký prostor. No, pak pustíte ten task, můžete to pustit ručně nebo přes watch, no a máte prostě krásný prostě sprite. Tady je ukázka skládání nahoře, ale můžete to skládat vedle sebe, nebo to můžete skládat prostě experimentálně, prostě do mřížky, jo. Takže je to jako strašně fajn. Jak se to nějakým způsobem používá potom? Jo? Jako to, že máte sprite hotový, to je super fajn jedna věc, ale my ho tak chceme jednoduše používat. Že bych si jako hledal někde, kde jaký pixel má co, tak to jako fakt ne asi. To asi už tady už jako nejsme. Takže ten grunt vám vlastně vygeneruje tady takový prostě krásný soubor, kde vám všechny ty obrázky, pozor už podle těch názvů, proto si je musíte dobře pojmenovat, nahází do proměnných. Jo? No a pak už úplně stačí prostě dát tady sprite, newsletter, subscribe a on to zařídí všechno za vás. Super, perfektní. Nemusíte řešit vůbec tohle vůbec. To je paráda úplně, to je úplně super. Proč? Úplně největší výhoda je snadná aktualizace. Když si to dobře nastavíte na watch task, tady tohle dáte si sledovat jenom tu srdce složku, tak kterýkoliv z těch souborů já teď můžu otevřít, změnit, přebarvit, přidat tam nový, ubrat. On to okamžitě samozřejmě pozná a provede tady tohle všecko prostě za nás. Vzhledem tomu, že my tam samozřejmě máme ty proměnné, tak se nám to projeví úplně všude. Pokud prostě na projektu pružně pracujete, tak jako není nic lepšího. Existují na webu služby, které vám to prostě zajistí. Ale tohle máte na lokálu, nezávislé, je to jako super. Právě to tady zmiňuji, nezávislost na službě na internetu. Prostě řešíte si to všechno prostě u vás, doma v obýváčku. Paráda. Proměny v preprocesoru. Já už bych si nedovedl jako představit, bez toho pracovat, jo? Protože tohle fakt strašně usnadňuje život. No a pak návaznost dalších tasků. Vy samozřejmě můžete ten sprite prostě optimalizovat, pak ho uploadnout prostě na FTPčku třeba. Jako. Generování ikon fontu. Ta situace je úplně stejná jako u toho spriteu. Akorát samozřejmě nepracujeme s PNGčky, pracujeme s SVGčky. Zase si to uložte do složky, dobře si to pojmenujte a tak dále a tak dále. Tady ten používám grunt-webfont, ten je ještě těžší nasadit než ten Sprite-Smith a má ještě trošku víc nastavení, ale stojí to za to. Takže to zkuste, když tak klidně, jako no, tady to asi nemá cenu moc komentovat. Je to úplně stejné. Zase, on vám tady přidá prostě ten ikonkový fond, udělávám z toho ty proměny, které prostě jednoduše takhle používáte. Hotovo, 20. Zase, kterékoliv z těch souborů můžete vzít, změnit, zvětšit, cokoliv, prostě přidat nový. Je to úplně super. Tady je to úplně stejné jako u toho. Tady není nic jakoby navíc, jo. Takže to můžeme přeskočit. Je tady pár posledních typů, takže já myslím, že už můžeme pomaličku jet do finiše. Dobrý tip na vytažení obrázku z Photoshopu právě pro ty image, pro ty spritey. Já jsem používal Enigmu, nebo používám ještě pořád, teď už myslím, ji nahradil PNG Head. A v podstatě je to o tom, že já prostě, jako ono se to dá vytáhnout všechno jakoby najednou, ale já to nemám rád, protože já si chci určit, co tam bude, nebude, vědět, nějak si to rozmyslet, takže prostě CTRL, kliknout na tu vrstvu s tím obrázkem a tady dám prostě Selected Layers, a mám to uloženo. Super, v PNGčku. Ten PNG to dokonce umí ještě nějak optimalizovat a tak dále. Takže prostě takhle si za chviličku, řekněme za pár minut, možná za 2 minutky naklikáte tu image mapu nebo tu sprite obrázky a pak už vám všechno udělá. Takže to je jeden tip. Druhý rychlý tip, to je filtrace vrstev. Nevím, jestli to někdo znáte. Tady nahoře se dají filtrovat vrstvy podle typu. Takže třeba právě, když jsme se bavili o tom, tak si vygeneruju, tak si vezmu prostě tady obrázky a ty obrázky si pak klikám, klik, za chvilku to mám. Takže to je jenom takový dobrý tip. Rychlý. Teďka jenom 2 takové rychlé tipy k SVGčku. Pokud se vám stane to, že vám grafik samozřejmě dodá nějaké SVGčka, ale vy potřebujete opravdu některou barvu přebarvit a neumíte v Illustratoru a nechce se vám v tom dělat, ale potřebujete to nutně, tak úplně výborná věc, že si označíte tu barvu, kterou chcete v tuto chvíli tady. Normálně kliknout myší a z výběru si vybrat stejný v tuto chvíli barvu výplně. On vám označí všechny objekty, které jsou prostě tady v tuto chvíli, tady ten text, jo, které mají stejnou barvu, změníte barvu. To o 20. Je tady spousta dalších věcí, režim prolnutí, výplň a tah, pak je tady objekt, vše na stejných vrstvách a tak dále. Tohle je super právě pro rychlé přebarvení, kdybyste se potřebovali něco rychle přebarvit, tohle určitě doporučuji. A není to složité ani v tom Illustratoru. Otevřít, kliknout, šup, zavřít, hotovo. A pak ještě jeden tip na SVG, a to je přebarvení. Opět tady máme úplně stejný obrázek, já bych ho chtěl takový zelený tady. Tak si kliknu na upravit barvy, já teď přesně nevím, kde to tam je, ale to tam najdete, dáte si přebarvit kresbu, samozřejmě si to musíte označit, a tady se vám zobrazí takový hezký barevný koláček, kde máte ty jednotlivé barvy, které tady obsahuje ta ilustrace, máte tady. Takže vy vlastně stačí, když těmi táhly posunete do jiné barvy a tady prostě vidíte ten výsledek. Opět za chviličku, jednoduše, bez problému, jestli to chci přebarvit do červené, přetáhnu ty barvy, akorát si tady dejte pozor na vlajku třeba. Jo, ale opravdu strašně jednoduše, nebojte se toho, nebojte se Illustratoru, jestli ho máte, klidně ho použijte. Není to nic složitého. Já myslím, že to je všechno. Takže já díky.